Srdečně zdravíme všechny diváky. Já jsem řekla záměrně zdravíme, protože vždycky jsi pro mě takový kus mě. Ahoj, Kačenko. Ahoj, Alibeto. Kdo ještě nezná, tak tady vítám Kateřinu Matičkovou z Haluzic. Máš ještě nějaké své jméno? Mám ještě jméno Karajmy. To tak používám. To je nádherný. A moc se mě líbí. Už jsem k němu dorostla a jsem za to vděčná. Děkuju. A my jsme tak se nacítili, že je třeba je na nejvyšším čase se sejít a předat dál několik hodně důležitých zpráv, viď? Nejenom, že přichází nebo se blíží 11.11.2011, kdy se vlastně otevře poslední 11. brána. Budeme u toho před velkým rokem. Budeme o toho a proto jsme se i tady dnes sešli, aby jsme pozvali všechny, kdo uslyší to volání, volání svého srdce a volání země, aby se přidali v ten den. Protože v ten den budou po celém světě sedět skupiny, spousty lidí. Přidají se všechny náboženství, přidají se stařešinové nativních kmenů, přidáme se my a chceme zavolat všechny vás, kdo ucítíte to volání, abyste se přidali. V podstatě se otevře už poslední brána, která vlastně spustí obrovský průní světla na planetu Zemi a velkou podporu nám všem, kteří ještě spí nebo napůl bdí, aby jsme se probudili a aby jsme v sobě probudili hlavně tu lásku, viď? Že tak cítíme, že to pokračování té země je cesta lásky. A je to vlastně ta nejsilnější energie celého vesmíru. Je to síla, které není rovno. A ta láska jako středová jednotná síla může přetvořit dobro a zlo na přátele. Může vytvořit novou spolupráci nebo obnovit tu dávnou, když země vznikala. A může to proběhnout v míru, když do toho vstoupíme svým srdcem, svojí láskou a celou svojí bytostí. Co mě potěšilo, ten hlavní průnik toho světla, ta 11. brána, má svůj střed tady ve střední Evropě, konkrétně v České republice. Dokonce i hodně šamonů vlastně tu 11. nebo ty brány otvíralo tady, nebo otvírali tady. A tím se vlastně spustí i naše poslání, poslání Čechů. Poslání revoluce jednoho srdce, nebo revoluce světla, nebo prostě poslání probudit v nás lásku. Máme se pro to dělat úplně všechno, nebo chceme pro to dělat úplně všechno. No je to tak, určitě neseme tuhle kvalitu a je to rizik kvalita toho našeho srdce. I když tomu ještě všichni nevěříme a nepodporujeme to, tak je to nejcennější, co tady máme u nás. Protože jsme byli tak dlouho zkoušeni a i ty podmínky nebyly lehké. A vesměs jsme tady ateisti v Čechách, na Moravě a na Slovensku. Já to furt beru jako celek. A tudíž máme, pokud to pochopíme a budeme tuhle vlastně společnou cestu toho srdce, té lásky následovat, tak se všichni domluvíme a můžeme se spojit a opravdu otevřít bránu maximálně. Protože i ta země je ta láska. Láska k životu, láska k planetě, láska k rostlinám, ke zvířatům. Láska, která všechno spojuje a rodí. Čili je na čase se probudit, viď? Do lásky, v lásce, skrze lásku. S láskou. Že už to nebude jenom slovo, které říkáme, ale že my se jí opravdu dotkneme, protože my tady 2000 let nežijeme. Vlastně z poslední zprávy, kde se láska rozlívala, byla vlastně doba Ježíše Krista a Maří Magdaleny a my jsme vlastně to ukončili. Jsme lásku pohřbili a potom z příběhů, z knih víme, jaký byly další formy lásky na zemi, ale už jsme nikdy neměli tu odvahu se jí dotknout. A já velmi cítím, že ta doba toho vstupu té lásky jako energie čisté, prvotní, že je tady a že ke každému začíná hovořit. A
že bychom se měli přestat bát toho vstoupit do té ryzí lásky, do té pravdy, protože ta láska je ta pravda. I když je někdy velmi krutá. To je relativní věc. Ona je krutá jenom v rámci té iluze. Ale vy jsi v podstatě osobozující. Ve světli je osobozující. Ona je vlastně krutá a nádherná. Jo. No, ona má oba ty póly. A myslím, že ta láska, ta skutečná láska je taková, že uvnitř cítíme, že bychom za ní chtěli dát život. Že bychom za ní chtěli zemřít. A myslím si, že to je ta hrana, kdy se ta země začne měnit. Že je to, že potřebujeme vynaložit jistý úsilí a ani ne úsilí, ale touhu se jí dotknout, touhu jí žít, uvidět tu skutečnou podstatu sebe a tu pravdu. A až do tak vysoké míry, že si řekneme, že to je něco, za co bychom chtěli zemřít, aby jsme to ochutnali. Tak tohle pro mě je ta láska. A je to vysoká laťka nastavená. Ale cítím, že jsme tak silně podporováni všemi energiemi, zemí, přírodou, bytostmi, vesmírem, že tohle je ta cesta země, kterou celý vesmír potřebuje, aby země zářila tou láskou a byla světlem pro všechny. Zjasno stane život na zemi. Tak. Protože bez lásky není žádný život. To je přežívání až umírání. A je plný krutosti, sobectví. Jsme na ně zapomněli. A když náhodou ji někdo nese pochodeň té lásky, tak ho ještě ukřižujeme. Přesně tak. Protože máme z ní strach? Právě protože součástí lásky je ta pravda a svoboda. A my jsme tak nesvobodní, nebo byli jsme tak nesvobodní, že jakmile se projevily veškeré formy lásky, tak jsme ji umlčeli. A teď je na čase. Aby jsme se k ní přiznali, viď? Aby jsme se k ní přiznali a vlastně tím rozbořili veškeré hranice. A začali žít. Protože ta láska, ta vrcholná láska je bezpodmínečná. A když tam není podmínek, tak tam není hranic, tak tam není omezení. Tak prostě je to obrovská milost, která vstupuje do našich životů a mění nás kompletně. Aniž bychom toho byli až tak vědomi, protože ona už sama žije v nás a skrze nás a mění to okolí. A skrze nás dýchá do toho prostoru. A je to velmi rychlý proces, když to láska vstoupí. A krásně. A krásně. A osvobozující. A je to teda silná transformace. Ale myslím si, že není jiné cesty. Protože ona vlastně prostupuje všechny ty úrovně, jak těla, tak vědomí, tak naše duše, našeho srdce. A dostane se do každého záhybu naší bytosti a dostane se do prostoru kolem nás, začne vzduch kolem nás vibrovat, elektrizovat a květiny se natáčí za tím, kdo nese tu lásku. Zvířata následují tyhle lidi. Děti za nimi běží, aby se napili. Je to to nejkrásnější, co můžeme žít. To bude jednou krásný život na planetě Zemi. Já myslím, že z toho dožijem, že v tom nebudeme malá skupina, nebo že nebudeme za to ukřižování, že za to nebudeme ubiti, ale že se to stane něčím, co bude neseno s hrdostí a úctou, jako kvalita země, jako kvalita všech bytostí, které přišly tohle zažít tady. Protože my jsme opravdu ze všech vesmíru, ze všech koutů a každý neseme něco naprosto jiného, cenného a krásného, ale tu lásku tady v tomhle těle jsme se rozhodli zažít tady na zemi. Tak, aby jsme to neprošvili. Aby nám to neuniklo. Podle posledních proroctví je teď rok revoluce, což je opravdu doslova do písmene, a příští rok má být rok lásky. A jak jeden prorok říkal, že pokud se nezbouříme, nepostavíme tomu starému, tak se ani neprobudíme v té lásce. Čili tento rok je nesmírně důležitý. A příští rok ještě důležitější, nebo stejně důležitý. A vím, že poslední proroctví je o tom, že už letos se máme probudit. To, co se v nás bouřilo a postavilo tomu starému, tomu však známe, tak nás má vlastně inspirovat a motivovat v tom pokračovat. Ano. Protože teď jsou další kroky nezbytně nutné. Otevřít si to srdíčko
Ať teda skrze lásku, která přijde v podobí, podobě toho druhého já, nebo skrze lásku vůči planetě a vůči všemu živému. Že budou ve hře vlastně všechny formy té lásky, tak. Aby jsme je spojili do toho jednotného proudu, té prvotní, prvotní lásky, toho prvotního světla, země. Protože já to cítím tak, že to není ani světlo a tma, jak teď nazýváme, ale je to ta prvotní energie, která vlastně dala pokyn k tomu, aby se začalo tvořit tady. A my jsme hodně vyčerpaní z toho, že jsme už dlouho nepili tu lásku, že jsme na ní zapomněli, že jsme ztratili vědomí té lásky a že zemřela. Ale ona jenom usnula. Je v nás. A my ji probudíme. Už letos. Otevřeme bránu na podporu toho probuzení nás. A pak sami se toho ujmeme. Všichni do jednoho probudíme v sobě to světlo. Jehož součástí je láska, nebo lásku, jehož součástí, její součástí je světlo. To je světlo, že to nese. To je stejné. A ta brána bude velmi zásadní, protože je to vlastně bod zlomu. Toho 11.11. je to portál otevřený nahoru i dolů skrze zem. A bude procházet přes lidské tělo, bude procházet, budeme v podstatě otevřený kanály té síly, aby jsme dali svým vědomím směr, jestli chceme konec nebo chceme pokračování. A já to vnímám tak, že tam bude důležitý počet lidí v ten den. A je to pro mě tak zásadní, že by to měl být státní svátek, protože to teda jo. Je to jako velmi, velmi důležitý začátek toho příštího roku a měli bychom tomu dát patřičnou zodpovědnost a patřičnou pozornost. Čili 11.11. v 11 hodin. Pátek, v 11 hodin dopoledne se všichni propojte s bránou 11., která se bude otvírat a pomáhat nám všem probudit sobě to světlo. Přesně. A je opravdu zajímavé, že tohle datum sloučilo veškeré skupiny na světě. Že na tohle datum opravdu budou nejrůznější duchovní směry, náboženství nebo kultury pracovat pro zem, všichni společně. A to už beru jako jeden z momentů, kdy se něco stane velkého, protože málo kdy se stává, že všichni se sejdou v jeden den, v jeden čas, aby dělali stejnou věc pro nějaký stejný záměr. To je pravda. A to je nádherný. Ty poslední zprávy z vesmírných kuloárů jsou, že teď všichni ti, co jdou cestou lásky, budou dostávat obrovskou podporu. A že ve své podstatě, pokud máme přijít do jednoty, tak musíme se probudit v lásce, protože v jednotě existuje jenom tento systém. Prostě, že jsme všichni propojení skrze srdíčka. A ten, kdo uplatňuje své ego, tak v jednotě nemůže existovat. A že proto, aby jsme mohli vůbec dokončit ty poslední kroky transformace, tak je třeba, aby jsme se spojili. Nejenom skrze srdce, energeticky, ale spojili se i fyzicky. To znamená, začali spolupracovat. Aby jsme odložili veškeré předsudky a dogmata a další věci a začali spolupracovat. Cítíš to taky tak? Přesně tak. Já jsem moc ráda, že jsi to otevřela, tohle téma, protože myslím si, že nám tady chybí jako tolerance, úcta jeden k druhému, protože my jsme národ, který je hodně uzavřený pro sebe, je hodně tradiční, bych řekla. A velmi těžko tady vlastně můžou s náma žít i různé menšiny, mezinárodní prostě proudy, které tady chtějí prostě žít s náma, nebo jsem byli tou řekou života dovedeny a myslím si, že nejsme až tak tolerantní národ, jak je třeba jak jsou ostatní národy. A já jsem to několikrát už povídala, ale vždycky, když jsem byla ještě mladá, hodně jsem cestovala, tak jsem vždycky musela odsud vyjet, abych se nadechla v té cizině, abych prostě se nadechla a mohla se vrátit. Ale nikdy
jsem nezanevřela na tu kvalitu, kterou my neseme. Mm. Ale myslím si, že bychom mohli otevřít sebe. A tím myslím sebe, protože když otevřeme sebe, tak otevřeme i ty hranice, které vlastně jsou pomyslné toho našeho národa. Aby jsme se otevřeli právě té spolupráci, přestože přijmeme tu rozdílnost těch ostatních kultur. Mm. A jak ty jsi říkala, ta brána srdce je tady otevřena, otevřelo ji spoustu šamanů a významných duchovních lidí z celého světa, jezdí sem a jsou okouzleni tou naší zemí a naší mentalitou. A pořád ještě jsme tomu neuvěřili. A to je pravda, ano. Pořád stále ještě pochybujeme. Ano. O sobě, o nás. A já bych si moc přála, aby jsme začali tohle měnit, aby jsme se viděli, aby jsme viděli, že i když mě se na tom nelíbí to a na tom tohle, tak abych viděla, co skutečně ten člověk nese a v čem, co je jeho kvalita, co, i když má chyby, i když má programy, i když prostě žije ještě v nějaké části ega, kdo nežije. Mm-hmm. Ano. Aby jsme jako šli za to a vnímali to lidství, to naše skutečné lidství, které si přeje jenom to jedno, aby jsme tady byli šťastní, aby jsme byli milováni, aby jsme dokázali milovat. Mm-hmm. A aby jsme tvořili prostě tu krásnou zem společně už. Protože na jednoho je toho hodně. Na dva je toho hodně, ale pokud my najdeme společnou řeč a ta řeč bude ta bezpodmínečnost a to přijetí našich rozdílností, tak můžeme se bavit o nějaké spolupráci. A opravdu ty hodiny, ten čas končí, téhle země, a myslím si, že bychom se měli otevřít oči, podívat se kolem a říct si, tak dost a jdem to zkusit dělat jinak. Co myslíš? Určitě. Chybí mi podpora, že se navzájem málo podporujeme. Že spíš naopak jeden proti druhému jdeme. Mm. A přitom víme, že máme stejně jedno společné, že chceme lepší život. Lepší život na planetě, víc lásky. Přesto nedokážeme, nebo nechtěli jsme, ale já si myslím, že to dokážeme. My to určitě dokážeme. Navzájem se podporovat a navzájem si fandit a spolupracovat. Co to je jedno společné. A měli bychom cítit tu pomoc, která přichází, protože, jak jsi řekla na začátku, opravdu ta síla toho srdce, té lásky je velmi podporována. A jakoby ten vesmír umetával cestičku tady tomuto, i když je zatím neviditelná, ale kdo je citlivý, tak to vnímá, že se mu ukazuje cesta před ním a že přitahuje na tu cestu další a další lidi. A oni vlastně, pokud se to někomu z nás podaří na tu cestu vstoupit, tak všichni ostatní se začnou přidávat, protože v hloubi srdce každý touží vlastně po tomhle. Každý, ať je mladý, ať je starý, každý touží. Být milovan a milovat, viď? Být milovan a milovat. A když nám to chybí, tak? Tak škodíme. Mm-hmm. Přesně tak. Tak škodíme a vlastně hledáme si jiné cesty, jak získat pozornost. A lásku. A lásku. Takže nakonec my jsme jenom u té lásky ve finále. Mm-hmm. A já jsem dostala takovou informaci v noci a několik dní se mě to opakovalo. Není nic než láska. Není nic než láska. To znamená, že vlastně nic není tak hodnotného, tak důležitého než ta láska. A já jsem si říkala, tak to je slovo, nebo to je věta, kterou znám ze všech knížek. Mm-hmm. Ale já jsem až nedávno tomu začala rozumět. A rozhodla jsem se, že po ní půjdu a že ji budu chránit. Protože je láska život, ta nejkrásnější kvalita života. A já vím, že my to pochopíme. Jenom pochopíme, že to uchopíme. A že to prožijeme. Všichni. Znova, opět, se probudíme. Začneme žít. A už se na to moc těším. Budeme se k sobě chovat hezky. Jako lidé, jako bytosti milující, schopní milovat. A být milování. A můžeme začít u sebe každý. No to jo. Myslím, že ještě hodně důležitá informace to, že ta láska vzniká po velkém přijetí vlastního těla. Že ta láska sestupuje to energie, ale ona potřebuje být nadechnuta do toho těla fyzického. Musí být prostoupena každou naší buňkou a musíme cítit, že v nás opravdu je, že v nás rezonuje, že vibruje, že ji cítíme a že vlastně i to tělo nás vede, aby jsme ji neměli oddělenou.
Aby jsme ji měli naprosto v sobě, v těch všech třech složkách, propojenou, prolnutou, rozprostřenou, živou, živoucí. A já se hodně často setkám právě s duchovními lidmi, kteří to nemají v těle. Že to tělo vlastně se stalo takovým jakoby nejtěžkopádnějším nástrojem. Je to všechno pomalejší, ale naopak to tělo vlastně dychtí po tom stejným. Mm-hmm. A když ona se dostane do toho těla, tak my můžeme vlastně pak realizovat. A to už pak nám nikdo nevezme. Takže to je ještě apel na to tělo, to jsem chtěla říct. Určitě, my vlastně máme žít tady na zemi skrze to tělo. Dokud jsme na zemi, tak ano. Jsme v těle. A máme jí žít přes to tělo. A všemi způsoby. Ať od pohlazení svého dítě, nebo jakýkoliv dítě, to je až po obětí staré dámy. Ano. Víď? A je to úžasné, protože můžeme skrze to tělo cítit. My se můžeme dotýkat. Můžeme vnímat skrze tělo. A já, když jsem hodně meditovala, tak jsem cítila to oddělení toho těla, té duše, toho světla, té hmoty. Ale teďka, čím dál tím víc toho začínám vážit, že to tělo mám, že je to ten obrovský dar, který tady můžeme vlastně, s kterým můžeme chodit a tady můžeme cestovat a milovat se a jíst a prožívat. A cítit. A cítit. A měli bychom mu dát patřičnou péči a pozornost, aby šlo s náma na té cestě. Protože když cítíme tělo, tak cítíme i tu zem. Protože ta země vlastně komunikuje s tím tělem. Je to stejná hmota. Je to její. A tím se tady všichni začneme uzdravovat. Protože na tom ta radost z toho života tady vázne. Kdo skutečně pozná ty duchovní a duševní hodnoty, tak potom třeba se právě o to tělíčko trošičku zpomalí, zabrzdí. A říká si, jaké by to bylo, kdyby. A my vlastně máme pochopit, že naopak, že to je to o to krásnější, že to můžeme demonstrovat, prožívat tady v tom krásném fyzickém světě. A můžeme ještě něco udělat i s tím tělem. No to uděláme. Například? To. No. Například toho ještě víc prosvětlit. Víc? Ano. A zušlechtit. A očistit. A je to vidět na lidech, co vlastně prostoupila ta duše, ta láska, to světlo do těla, je to na nich vidět. Já si myslím, že když se nám to hodně moc podaří, že my zastavíme proces stárnutí, my dokážeme opravdu být vědomi v každé buňce svého těla a změníme vlastně jakoby formu bytí, naši formu bytí tady na zemi tím. Ale je to to přijetí přes tu lásku, přes tu sebelásku k sobě, přes tu vděčnost za to tělo, přes vděčnost za to, že můžeme jíst a pít. My vlastně tu lásku začneme krásně. Ano. Ona vyhladí naše tvary a zkrásníme prostě, protože ji v sobě máme. Ano. Takže není to tak, že kdo žije lásku, takže to není vidět. Ono to prostě je vidět. To stojí za to na to jít? Tu cestu. A začneme už dřív než 11.11. Viď? Jsme začali. My už jsme začali, no. Tak. A pak nás čeká ještě jeden důležitý moment. Můžu sem pozvat k nám třetí ženu. Pojď mezi nás. V rámci toho 11.11., kdy se bude otvírat brána. Pojď, Haničko, mezi nás. Kam tě posadíme? Chceš doprostřed? Tak pojď. Takže v rámci toho 11.11., kdy se otevře brána, tak jsme se rozhodli, že maximálně podpoříme to, co sem přichází a že uchopíme naše poslání, poslání Čechů, poslání tohoto místa, přímo to praxe do ruky uchopíme a že se sejdeme, pokud možno nás co nejvíc, čili co nejvíc duchovních lidí, kteří opravdu chtějí tady pro tu zemi, pro sebe, pro všechny, pro planetu něco udělat. A že se sejdeme pod jednou střechou tady na Vyšehradě? No daleko, tady. V takovém tradičním kongresovém centru se sejdeme 26. listopadu.
V největším sále v České republice. Wow. Větší jsme nenašli. Větší už neexistuje, takže máme opravdu možnost se sejít ve velkém sále, které nám zajistí určitý komfort, pohodu a zároveň tam udělat něco v vozovkách jako demonstraci duchovní. V klidu. V klidu a v pohodě a ve velkém počtu. My jsme to nazvali revoluce světla na zemi. A vlastně budou se tam konat nejenom přednášky, to už není tak podstatně, to nebude o přednáškách, to bude o osobnostech, kteří celou dobu pracovali pro transformaci. A teď to bude takovým vyvrcholením o lidech, kteří srdce, život by položili za to, aby tady bylo na světě líp, na zemi líp. A tak se tam sejdeme všichni a uděláme velkou světelnou práci. Vítka Čenko. Čili přední čeští transformační duchovní nebo duchovní, kteří pracují pro transformaci, pro lepší život na planetě a i zahraniční. A že dáme hlavy dohromady a nejenom hlavy, ale všechno, srdce dohromady dáme, duše dohromady. Všechno, tam dáme duše všechno, dohromady. Srdce i myšlenky. Společný záměr. Společný záměr. Společný záměr. Protože myslím si, že nás spojuje ta touha žít v lásce a ve svobodě. Přesto byť jsme každý třeba z jiných směrů, nebo používáme jiná slova, jinou terminologii, tak je důležitý se dívat na to, co je nad náma. To je to, po čem toužíme, že chceme žít ve svobodě a v lásce. A na tuhle tu společnou myšlenku bychom chtěli během toho dne myslet. Ta touha. A tou silou toho počtu. Počtu těch, co se nás tam může sejít, vytvořit ten bod zlomu. Ano, tam jsi mluvila. Tu energii počátku, která se pak rozleje do těch dalších dnů. Ano. Vidět, mít ten nadhled nad tím, co se děje, aby jsme nestratili ten cíl teďka. A postavit se tam všichni společně a říct, tak pojďme do toho. Pojďme spojit srdce. Pojďme se všichni propojit. Když to propojíme, tak táhnout se jeden pro vás. Tak vstoupí mír. Když to propojíme, tak není kdo by nám už zabránil. Nemá ani důvod. A záleží to na nás. Jako nikdo to neudělá než člověk teďka. Ano, přesně, neudělá to je. Vůbec nikdo. Neudělá to za nás země, neudělá to za nás žádný anděl, neudělá to za nás. Ne. Stvořitel udělá, musí to projít přes nás. A máme podporu, ale je to na nás. Je to na nás. Ta práce a ta touha, to je na nás. Je to o těch prioritách, které si teďka zvolíme ve svém životě. Jestli to bude pokračování nebo konec. A protože když to bude konec, tak všechno to, co jsme doposud vybudovali, ztratíme. A myslím, že to, co jsme vybudovali, potřebujeme hodně přetvořit na něco, co bude mít úplně jinou hodnotu a jiný základy, a to bude ta lidskost. Ta čistá naše esence toho člověka, který bude povýšen za tenhle velký čin, protože se mu to podaří tady. Mm. Já tomu věřím. Taky. Já tomu taky věřím. Jenom nás musí být mnohem, mnohem víc, než nás je. Já myslím, že nás je hodně, že se jenom potřebujeme sejít. Ano. Potřebujeme se spojit a cítit, že je nás hodně a že všichni chceme to. A že všichni chceme jenom to jedno v podstatě. Ale já myslím, že ta doba tomu opravdu teďka přeje. A já to vidím. Já to vidím velmi dobře. A prostě to se stane. Ještě doplním, že konference proběhne 26. listopadu, vlastně od 10 hodin, je to sobota, takže všichni můžou dojet z Čech, ze Slovenska. Všichni můžou sem a informace pak najdete na www.novaplaneta.com. To bude takový zážeh do toho příštího roku, protože tam už opravdu musíme šlapat. Ano. Už jednoduše fungovat, pracovat, nejenom se o tom bavit, nejenom o tom snít. Přelát do praxe, do toho každodenního života. A i to, že to není oddělené od toho každodenního života, že je to naprosto nedílnou součástí a ta duchovní síla, bez té duchovní síly by hmota nebyla. A myslím si, že je potřeba to opravdu vnitřně uznat, že ten vnitřní klid, ten,
to naladění do toho středu je tento čas, který přijde vlastně v té rychlosti a jakoby zdánlivým chaosu naprosto nezbytný. A když budeme vědět, že v tom nejsme sami, a když jednomu z nás bude špatně, tak bude vědět, že ten druhý zrovna je na tom líp a můžeme se podpořit. A může se podpořit v ohromném počtu lidí. A ta kvantová vlna se potom přelije. A to je velká naděje. Na dnešní den jsem měla takový hezký sen. Se začnu rýbovat. Přišel hlas zhora a pověděl, připravte se na to, že láska ducha a duše vstoupí do hmoty. A tím se ukončí staré utrpení na zemi. To utrpení na zemi, to staré na zemi. A já jsem jenom viděla, jak se proudí obrovský kvantum světla, jak to probouzí v lidech právě ty jejich krásné duše a to duchovní já. A jak se probouzí jejich srdce. A pak, když jsem se probudila, jsem si říkala, to přece není možné, aby to bylo jinak. A pak jsem si vzpomněla, teď, co si před chvilkou říkala, že ještě dodali, je to ale na vás, na lidech. Teď už je to jenom na vás. My z naší strany dáme maximum. A teď prostě je třeba to uchopit. Je to teď už na nás. A my to chceme uchopit. My chceme. Je uchopit a je to výborný, že tady probíhá ta realizace toho klobouk dolů. No to je dílo nás všech. No. Prostě je třeba, aby jsme našli místo, kde se sejdeme, tak jsme tady zvolili Vyšehrad, kde jinde, než kdy byla kněžna Libuše. A každý Čech musí přijít, každý, komu záleží tady na vlasti a na planetě, na tom našem poslání, protože o to tam půjde. Vlastně ta jejich přítomnost je to, že souhlasí s tou cestou společnou. Protože každý vlastně pracuje už na těch svých místech intenzivně, ale i dřív to bylo tak, že když bylo něco důležitého, tak se lidi sešli. Sešli se společně. A na to jsme nějak pozapomněli. No a přitom je to princip, dávný princip, který fungoval a udržoval rovnováhu, udržoval tu kvalitu tady na zemi. Ty zhromáždění dávný, ale to se teď obnovuje. Je to dobrý. Tak se těším. Taky. Lidičky, pojďte s námi do toho. A bude vše hotovo. Vše bude hotovo. Tak děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.